nastal čas na další útěk z reality. Tomorrow Plays. Podruhé v České republice a hned na dvou místech. V-Beats a Marina Jeff z Belgie vám opět rozproudí krev v žilách. Tomorrow Plays. Dokonalý sound system a fantastická světelná show. V pátek 6. prosince Park Hotel Smržovka v Jizerských horách. V sobotu 7. prosince Dance Hall Opolany. Tomorrow Plays. Předprodej vstupenek na páteční akci ve Smržovce, Park Hotel Smržovka, Satotiskárna Tanwald a kafeteria O2 Komenského v Jablonci.